tam oba, jo? Ano. Jo. Tak řekni ahoj. Tak nevím, že ahoj. Zdar, tady Steroida. Pro velký úspěch jedeme znova do dětského centra, do Český Lípy, takže to bude příležitost natočit takové rodinné video. Takže opakujem scénu z minula a dnešní téma je o tom, jestli vůbec dávat videa s dětma na internet, na YouTube a fotky a tak, že prostě jestli to je špatně nebo správně. Takže k tomu si něco řeknem. Co? Vítá táto, zase ti nerozumím. Nic, táto. Nic, dobře. A koje, táto? Koleje? Ano, tady koje. Koleje jsou dole, no. Vlak, táto. Vlak, přesně tak. Vlak, přesně tak. Tak jo, už jedem, tak se do toho můžeme pustit, teď to máme za sebou. Protože u toho minulého videa, já jsem se zmínil, že video z toho dětského centra, že dám na prcku v kanál. A jeden můj divák, Pavelně Met se mluvíš, jo. Se mě zeptal, co, prcek má kanál? A já říkám, že má, no, a dal jsem tam odkaz na to video, který už jsem natočil. Takže to je, když tak si najdete u toho minulého videa, komentář a odkaz na video. Ale já mám i ten kanál jeho na bočním panelu, na mém kanále, prcku v kanál. A já už jsem o tom mluvil i dřív, že něco takového existuje, nějaký videa jsem občas ukazoval tady. Ale nějak to super nepropaguju, jo? Právě z důvodu, že není potřeba to nějak propagovat kvůli tomu, proč to tam dáváme, ty videa. No a já jsem o tomhle už asi chtěl točit dřív, a hlavně jsem o tom chtěl točit v době, kdy jsem ještě na kanále u Aleše Sufina, jsme měli diskuzi s jedním týpkem, to má takový nick, že si ho nepamatuju, a to byla hodně sofistikovaná diskuze a argumentace, jakoby proč dávat ty videa na internet a nedávat o těch dětech, jo? A nějak jsme se neshodli, protože já jsem po něm chtěl zásadní otázku, jestli sám má děti, protože to je, když máte děti a nemáte, tak vám tak protočí jako vnímání toho těch dětí a toho, jak je vychovávat, že to prostě se nedá jako diskutovat relevantně, jo, moc, dost dobře. Na což on mi neodpověděl, takže jsem to pak tak nějak končil, ale řekli jsme si svoje a díky tomu jsem si já i tak trochu vyprofiloval ty argumenty. Tak, ale abych přišel k věci. Řekneme si nejdřív, jak to celé jakoby vzniklo, tohle naše focení natáčení. A pak si řeknu ty takový dva hlavní důvody, proč by se to asi dělat nemělo a jak to já teda vnímám. Jako nějaký vyvrátit nebo něco takového, jo, a nějak se to uzavře. S osnovou moc samozřejmě zase žádnou nemám, takže uvidíme, jak to vyplyne. Souhlasíš s postupem? Jo? Dej mi tyčí. Tak jak to celý začalo? Když jsme čekali tady Lukáška, když jsem měl narodit, tak jsme to řešili i ty focení a tak, protože už v té době se samozřejmě všichni fotí a dávají to na internet. A my sami jsme měli s ženou, máme jako nejradši profil s fotkama, kde dáváme, to ona si tehdy vybrala, abych dával třeba na Picasso nebo někam. Takže tam jsme dávali fotky naše, tak jsme tak nějak řešili, jestli budeme fotit co? Jestli budeme fotit nebo nebudeme fotit, jakoby ty děti naše. A já jsem měl takovou představu, že jako nebudem fotit, že nebudem na tom jakoby učit, protože já jsem zase měl obraz jiných dětí, známých a tak, který jsem viděl, jak jsou z toho, jak jsou tím foťákem úplně už oblbnutý, jakmile se mají fotit, tak oni se postaví do pozoru, začnou se usmívat. Jo, je to jak nějaký roboti, který prostě najednou přeprogramujete jen tím, že vytáhnete ten foťák nebo tu kameru a tak. Tak mě to se to nelíbilo, tohleto ovládání, a říkal jsem si, že nebudem fotit. No ale pak se teda narodil, tak jsme tak nějak začali fotit a fotilo se docela dost, mě to trošku vadilo. Ale jako nebránil jsem tomu, protože jako co, no, tak žena chtěla fotit a jako ty fotky jsou pěkný a tak a my jí docela, ne že bychom byli nějaký profesionální fotografové, ale ty fotky děláme pěkný oba. Takže ty fotky začaly přibývat na tom rajčití a nejenom těch fotek tam bylo mraky a už fotíme a už fotíme, no, a už se s tím nedá nic dělat, no. A pak se jednou stalo to přijdu od fotek těm videím, že jsem přišel domů. To když byl Lukáš ještě úplně malinký a byli jsme v Liberci. A přišel jsem domů a žena mi říká, že začal chodit. Že normálně začal chodit ten den, že prostě najednou, že to už předtím zkoušel a spolu jsme chodili za ručičky a tak. Ale že najednou začal sám ťapat, jo. A já si říkám, ty jo, hustý.
Takže to jsem pak byl večer doma, vařil jsem. Tak jsem prostě dal, to už jsem měl stativ asi na mobil, nebo jak jsem to udělal. Ne, to jsem točil normálně na notebooku, že jsem webkameru na notebooku zapnul. A začal jsem natáčet kuchyni, jak vařím, a říkal jsem si, že třeba přijde prcek a bude vidět, jak chodí ten první den, že jo. No a napovedlo se mi to, takže tehdy vznikly videa, dnes už ťapu 1 a 2, což jsou první dvě videa na tom prckové kanále. A natočil jsem prostě takhle ten první den, jak on takhle chodí. A to jsou takový videa, který prostě mají docela historickou hodnotu, bych řekl, o tom, jak se o tom budeme dál bavit. No a tak jsem pak točil občas taky nějaký videa, jakože když byl v košíku a koukal na nějaký písničky a hrál si s kroutidlem a tak. Jo, tady jsi to říkal, tak já nevím, co to je. Tak to fakt nevím, co je, Lukáš, to už jsme jeli, minule jsem přesně říkal taky. Ká, kopec nějaký. Ká, co to je? Tak začaly vznikat tyhle nějaký základní videa, ale tehdy nebyl ještě žádný kanál. Já jsem totiž ty videa nejdřív dával na tenhle svůj kanál, co mám Staroida. Že jsem je tam dával, aby někde byli, že jsem je chtěl třeba někomu poslat a tak. Samozřejmě ty videa třeba, no takhle, nejdřív jsme dávali něco na RaiChain, že tam je to úplně v dovedním formátu ty videa. Musím se nějak převádět, je to úplně user unfriendly. A samozřejmě YouTube je úplně snadné, já už jsem měl účet, tak jsem to tam prostě prdnul. A pro nich asi 10 videí. Takhle, který jsme točili různý, tak už byli na tomhle mém kanále. A to jsem pak točil další videa, jakože někde si hraje s autem a tohle. A takový jakoby videa. Tak. No ale potom, když už jsem jakoby, asi jsem už přemýšlel, že bych chtěl točit na YouTube, nebo já nevím, jak to přesně vzniklo. Ale řekl jsem si, že by bylo dobrý, kdyby to měl jako na samostatném kanále, protože už jsem sledoval ty YouTubery, viděl jsem, že jako mít dva kanály a tohle a tamhle, už jsem věděl, jak to chodí. Tak jsem prostě založil kanál a říkal jsem si, jak se bude jmenovat. Říkal jsem, potřebuji nějaký prckův kanál, tak jsem založil prckův kanál. Protože prostě to je docela dobrý název, je takový univerzální, jo. Kdyby se z něj stala nějaká pak internetová youtuberská hvězda, jako jsou některý dětský, tak má i docela takový univerzální název. A může to být pro víc prcků, když už máme teď dva a tak. Tak jsem tam přehrál ty videa a začal jsem je dávat tam a na Starodu jsem si začal točit tyhle ty svoje videa. Ještě zmíním důvod, proč to teda děláme i ty videa, i ty fotky. Protože my bydlíme dost stranou od jedních příbuzných. Tak, aby jsme mohli to takhle zprostředkovávat, jo. Já jsem pro tohle sdílení přes internet, jo, i přes sociální sítě, protože prostě dneska je taková doba, když se nemůžeme vidět fyzicky, tak aspoň takhle virtuálně je lepší než nic, jo. Takže i třeba volání přes Skype, kdyby šlo, ale to neprovozujem. Jo, ale i tyhle ty videa, fotky jsou dobrý, tak ty jsou jasný, to se nedivíte, ale ty videa mě přišly, že když už je teda umíme točit, a vzniknou nějaký vtipný krátký videa, tak jsou prostě takový dobrý, že se dají takhle přesně prostě sdílet. Hlavně pro ty příbuzný a tak, a když jsem chtěl ukázat někomu práci, že jo, a ukazujete někomu děti fotky, tak já ukazuju videa, že jo, to je prostě porost lepší, jo, jsem takovýhle progresivní v tomhle tomu. Samozřejmě všechno to je pořád bez nějakého schválení toho dítě, to potom se ještě budeme bavit. Kopec nahoru. Kopec a zatáčka dohromady. No. Musím si podřadit, aby to moje slabý auto vyjelo. Tak co posloucháš, co vyprávím tady? Jo? Tak jdem pokračovat. Tak jo, takže to jsem tak nějak shrnul, jak to vzniklo a proč a tak. A teď ty hlavní dva důvody, abych už to zase to nenatáhnu úplně. Proč dávat a nedávat, jo? Začnu tím prvním, který jsem já řešil vždycky, už u těch fotek je, že vlastně obecně tohle dávání těch fotek na internet, to neděláme my, to dělají spousta maminek a rodičů a mimibazár a tyhle ty věci, že? Takže prostě jakoby ty fotky jsou, můžou být nepatřičný a může pak prostě z nějaký uchyláci se na ně dívat, že? A to pak je vidět hlavně na těch fotkách na tom mimibazaru, kde jsou prostě, já nevím, pokaděný děti jsou vyfocený, nebo nahatý různě a tak. Prostě fakt dost jako fotky, které bych v životě nikdy jako nevystavil, že? Jo, že my dáváme fakt jako hodně korektní takové fotky, a i když třeba tam byly nějaké fotky z bazénu, tak vždycky prostě, aby nebylo jako nic vidět, jo. Takže tak. Jo, že prostě můžou nějaký uchláci prostě ty děti takhle sledovat. Prostě i jiný lidi, než ty, kterým to je určený. Jo. Když to jsou jiný lidi, kteří prostě nejsou vyloženě nějaký pedofilní a jenom se chtějí třeba podívat takhle na děti, tak jako mě to vlastně nevadí, jo. Takový to, že se podíváte na cizí děti. To je takový, jak když se díváte na virtuální show. Jako Big Brother a tak, no, takový voyeurství, ale prostě tak jako by někdo
tak to má, no, já nevím, mě to jedno prostě, jo, ať se na ty fotky dívá, kdo chce. Ale hlavně je to i vidět na tom rajčeti, na tom profilu, my tam máme asi nějakých 17 odběratelů. To vůbec nevíme, kdo to je, že jo, protože jakoby příbuzných, který by to sledovali, tolik nemáme. A prostě tak, jo, a když jsem koukal, tam je vidět, který odběratelé to jsou, můžete se podívat, tak to už jsou třeba profily, které byly zrušený, smazaný, prostě adminem a tak. Takže to opravdu byly prostě nějaký jako stalkeři a tak asi. No. Ale jak říkám, jo, ty fotky prostě nejsou nějakým způsobem závadný. Takže to asi podle mě to ničemu jakoby nevadí. No. V tomhletom ohledu, jo. Tady zmíní mi to, že jsem se teda ptal na to ženy, co si o tom myslí, ještě dneska jsem se jí ptal, abych to mohl když tak zmínit. Protože samozřejmě to je naše rozhodnutí a o těch úchylácích jsme se tehdy bavili a jí to je prostě taky jedno. Protože dobře má, přesně ten, máme tenhle společný pohled na to, že prostě, jakoby, když se nás to jakoby netýká, že někdo cizí se takhle kouká, jako to vědomí, že se to děje, mě prostě vůbec v životě ne to neovlivňuje, jakoby, to je úplně jedno, že jo, já se, když se o tom ani nedozvím, jo, a nemá to žádný důsledky, a virtuál, ani to abstraktní nemůže mít do budoucna žádný důsledky, protože to nejsou závadní fotky. Tak jakoby, proč to vůbec řešit, jo? To je to samé jako řešit virtuálně, že někde se něco děje někde ve světě, jo, že nějaká tragédie nebo něco takového. Tak mě se to vlastně taky nedotýká vůbec, jo. Nebo může se mě to na lidsky dotýkat jako na nějaký metafyzický úrovni, ale jinak to je prostě úplně jedno, no. Takže i ta žena to vnímá takhle, že to je prostě jedno a ty videa prostě jí to taky vlastně nevadí. Ale líbí se jí to, že ty videa máme a tak. A taky to občas nasdílí a tak, jo. Takže v pohodě, žijeme v přítomnosti, dá se. Takže to je ten problém těch jakoby uchyláků. A pak je ten druhý zásadní, a to jsme probírali tam u toho Aleše, Sofina. Je to, že já dělám nějaké rozhodnutí za to dítě, jo? Že ho vystavuju takhle na internet, někdy na sociální sítě. Aniž by to on mohl jakoby rozhodnout a vědět, co to znamená a tak, že za něj dělám tohleto rozhodnutí. Jo? Tak já jsem tam měl, můj protiargument byl ten takový, že prostě je to za to dítě, když takhle vyrůstá, tak za něj děláte milion rozhodnutí, který prostě neovlivní. To dítě je tak jako determinovaný tou svou rodinou a výchovou, že to prostě nejde vůbec jako nějakým způsobem odvrátit pryč, jo. I to se týče třeba toho našeho nejedení masa a tyhle ty věci, že. To prostě to dítě je tak, má tak nalinkovaný ten svět od těch svých rodičů. Jo, má tyhle hranice učený a ty jsou i prospěšný ty hranice, protože to dítě potřebuje hranice, aby bylo frustrovaný. Tak prostě je tak nalinkovaný těma našima osobnostma. My jim dáváme docela i dost svobody, dá se, že nezakazujeme věci jenom, aby se zakazovaly. Ale prostě hranice jsou tam ve věcech, které už nám bytostně vadí, že jo. A tak, takže prostě tohle je jedno z těch rozhodnutí, které já dělám za něj. A těch rozhodnutí je prostě, ne milion, no, dobře, stovky, tisíce, jo. Takže to je taková jakoby divná argumentace, jo. Ale dost, samozřejmě jsem dostal velmi dobrý protiargument, protože to byl zdatný diskutér a díky za to. Že jasně, tyhle věci, jako to se týče jídla, tak to prostě musím rozhodnout, protože to dítě musí jíst něco, že jo. A i ty další rozhodnutí jsou jakoby takový každodenní a jakoby jsou důležitý. Ale to, jestli budu dávat ty fotky a videa někde takhle, tak to není životně jako důležitá věc, to prostě nemusím dělat. Vůbec ničemu to jako nevadí, jo? Že prostě ty fotky se nedávají. To vůbec ničemu, není to potřeba ani to, je to potřeba i není potřeba prostě. Takže tohle rozhodnutí klidně můžu odložit, abych prostě to, abych to mohl nechat na tom dítěti. No. Na tohle už jakoby se úplně zase tak nic moc říct nedá, protože už se pohybujeme někde v nějaký budoucnosti. Jo. Já zase mu říkal, jakoby, třeba, že by mu to vadilo tomu dítěti teda v budoucnu, jo. To je jeden ten scénář. A já říkám za druhý scénář, co kdyby to bylo tak, že prostě v budoucnu bude YouTube a videa, budou mít všichni a on jediný ne, a bude mu vadit, že ty videa nemá takhle od malička prostě. Tak by mu to taky vadilo vlastně a bylo by to vlastně obráceně a špatně. Tak jakoby, co je správný řešení, že jo? Jo, v tomhle tomu ohledu, jako jak... Co? No, červená, koukne. No, stop. Takže jakoby tohle rozhodnutí dopředu, já prostě nevím, jak by se na to díval, jo. Dál, co taky, takže to je asi k tomu, jo, já pořádně vlastně co na to říct, jo, my to fakt řešíme tady a teď a prostě je tahle ta doba, jo, a to, že je to nějaká Zelená? Ano. No není, čekáme. Musí být na tom pravý světýlko, musí být zelený. Víš to, co má i tu šipku doprava, dopředu a doprava. A já musím blikat. Takže prostě tenhle ten věk, ty ztráty, ty anonymity, já mám pocit, že to je prostě jakoby přirozený. Jo, nebo přirozený, že to prostě tak je. A je to ta doba, já to tak nějak intuitivně cítím, že prostě to jakoby čemu nevadí. A kdyby v budoucnu ty videa vadily, tak se prostě smažou. A je to, to je úplně triviálně jednoduchý, prostě ty videa smazat.
Takže tak, a že by se někdo stahoval už do počítače, tak jako to taky nehrozí, proč by to někdo dělal, tam nikde žádnýho prostě Hitlera nikdo nevyznává, nedělá nic nelegálního na těch videích, takže jakoby nemá důvod si někdo stahovat, aby měl nějaký vydírací potenciál, nebo to jsou všechno nějaký virtuální problémy. A ještě chci zmínit jednu věc, co jsem si teď vzpomněl, že samozřejmě další věc, o tom chci taky někdy točit, asi, že prostě dneska strašně frčí to YouTube právě pro malé děti. A je spousta YouTube kanálů, v obřích, 10milionový prostě odběratelé a tak, kde jsou takhle děti natáčený a mají nějaký své YouTube kanály, jo, kde si hrajou s hračkama nebo dělají nějaké recenze na hračky a má to mrtě views, protože ty malé děti se na ty videa rádi koukají furt dokola, takže to je prostě strašný jakoby paypal, že jo, tak. Takže prostě tyhle ty fenomén těch dětských YouTuberů, to je prostě strašně obří věc, kterou málo kdo tuší. A Lukášek se na tyhle YouTubery taky dívá, takže já spíš pracuju s tím, že on by takovej, taky chtěl pak mít třeba takovej kanál, jo, nebo něco takovýho, že bude třeba chtít být jako tyhle ty jo, hrdinové Ryan a tyhle ty... Uah, to je kopec, skoukyně. Jo, takže to je prostě, takže to je ještě ten další důvod, proč to jako dělá. Ale už jsme tady. No, už jsme tady, kopíno. A koukně, parkujeme dneska tady rovnou, paráda. Protože jsme to minule nevěděli. Tak, já parkuju a ještě musím dotočit to video, Lukášku. Hele jo, takže jsme tady, já jsem tak nějak řekl všechno, co jsem tomu chtěl říct. Když tak ještě to můžeme probrat v komentářích, pokud na to máte nějaký názor, určitě napište. Jo, já respektuju, že někomu to fakt musí vadit, někdo, kdo je citlivější na tu anonymitu na internetu a tak. Takže určitě dejte vědět, pokud se vám video líbilo, tak hoďte like. Pokud jste tady poprvé, podívejte se na další videa, který mám v rodině, točím trošku méně, teď mám dvě videa za sebou, spíš točím politiku a nějaký názory a tak. Ale když by se vám to líbilo, dejte odběr, můžete mě sledovat i na Facebooku, na Instagramu, všude jsme jako Starajda. A to by bylo všechno, takže to je zase tohle jedno sváteční video a uvidíme, jaký bude nějaký další, určitě se něco vyloupne. Takže se mějte a uvidíme se příště. Čau. Řekneš pápa? Pápa. Pápa. Tak, tak.